Dobrý večer, vážení a milí doma v Československu. Olympijská hala v Grenoblu naplněná asi 8000 diváky a další miliony u televizoru celé Evropy i v zámoří očekávají zahájení dnešního večerního setnutí mezi mužstvy Československa a Kanady. A už je to tady. Věřím, že máte připraven vyprobermát i černou kávu, abyste vydrželi až do konce s klidnými nervy a se zdravím. Máme na ledě Golonku v útok v obraně Suchého s Horešovským. S Golonkou hraje Ševčík a klapáž na přídlech Golonka. Jeho střela se nevydařila, to už je Glenny, který posílá dopředu svůj útok. Auší. Pěkně zastaven Horešovským tvrdým bodyčekem. Klapáč. Ševčík. Jenom nahazuje k Broudrykovi. Klapáč. Ševčík na druhé straně dostane kotouč na úl. A tentokrát se mu to nevydařilo. Dostaneme se ale znovu v puku. Suchý. Horešovský. Klapáč už nestačil. Střídáme za hry. Golonka tam stále ještě forčekuje, aby zabránil Kanaďanům. Ti také střídají, tak máme možnost to střídání dokončit. Havel, Hejma, střílí z dálky na Broudryka. A O'Malley. Černý, Suchý. Ten zatím ještě neměl možnost vystřídat. Černý dostal pěkně přihrávku. Ale už nestačilo Bay Johnstona, ten si ho přidržel. Utkání nám píská Finn Silankorva a Američan Trumbull. Hra ještě nebyla od začátku přerušena, i když uplynulo minuta a 40 až teď za zakázané uvolňování. Tak se můžeme konečně věnovat sestavám. V branci máme Dzurillu. Po braně Suchý, Horešovský, Makač Pospíšil, připraven ještě Masopus. A útoky hrají v sestavě Ševčík, Golonka, Klapáč, Havel, Hejma, Černý, Hrbatý, Nedomanský, Holík a na střídání připraven Kochta. Kanaďané mají v brance Broudryka, obrané dvojice hrají v sestavě Johnston, O'Malley, McKenzie, Glenny. To je Johnston. Spolu s Hejmou tam tvrdě bojuje a nakonec to končí zašlápnutým pukem. Hejma nám udržel pásmo. Útočné formace Kanaďanů: Bourbonne, O'Shea, Hargreaves, McMillan, Dineen, Pinder, Kadie, Hack a Mott. Machač, střela sražena do síčky a vysoká hůl našeho Jendy Havla znamená, že se musíme vystěhovat do středního pásma, kde rozhodčí Trumbull, toto je Silankorva, který přiváží puk, aby ho mohl vhodit. Mezi další čerstvé hráče bude jimi Dineen. Ze strany Kanaďanů hrají v bílých dresech, to už jste jistě sami poznali, či v svých tmavě modrých, s kterými soutěž zahájili a rádi by ji dohráli až do konce. Nedomanský tam dobře se snaží zbavit kotouče Conlina, nepodařilo se, McKenzie, Horešovský dobře zasáhl a jde sám kupředu. Zatím zbaven puku. A Montes přímo na Hrbatého. Tak to je dobré. Holík. Conlin ho nemůže zastavit. Horešovský a brankář Broudryk. Odpískáno, protože podržel v rukavici puk déle než ty 3 vteřiny a vazuje se vpravo od jeho branky. Dineen opět navazování, který hraje s Gary Pinderem a Montesem. Obráně v útoku. Kanaďané teď pomalu po jednom střídají. My máme na ledě Hrbatého, Nedomanského a Holíka, v obraně Suchého s Horešovským. Navazování tam přišel O'Shea. Jirka Holík teď neviděl, že tam Nedomanský je zaháknut s jedním z Kanaďanů a že nemůže zasáhnout do hry. Horešovský a Uší, Suchý, Nedomanský. Přihrávku mu srazil Uší.
Glenny jenom vyhazuje do naší třetiny. Suchý s Hrbatým. Suchý. Trošku nedorozumění při střídání. Rozhodčí Silankorva se tam dohaduje s McLeodem. A Silankorva ukazuje na naší střídačku, že jsme měli 6 hráčů v poli. A to znamená první trest v dnešním utkání. Budeme potrestáni vyloučením pro špatné střídání. Tak kdo tam půjde na tu trestnou lavici zase? Na led přijíždí Golonka, Ševčík. Je tam Horešovský, je tam Suchý. A na trestnou lavici si jde sednout Klapáč. Tak to je ve čtvrté minutě první třetiny. Klapáč na trestné lavici, ovšem jemu se tento trest nebude počítat, poněvadž to je trest pro hráčskou lavici za špatné střídání. Kanaďané mají tady první přesilovku, my hrajeme v oslabení se čtyřkou Ševčík, Golonka, Horešovský, Suchý. Offside Američanů. Kanaďanů. Kanaďané tam mají Johnstona a Hargreavese. V obraně, v útoku jim hraje O'Shea, Dineen a Bourbonnais. Golonka získal puk. Má dost volného prostoru na manévrování, ale pozor, to musí jít puk skutečně z Holenahu. O'Shea. Vyhodili jsme znovu puk do střední třetiny. Bourbonnais. O'Shea. Zurila dává za naší branku, tam je Horešovský, Golonka a puk ve středním pásmu. Asi 50 vteřin už se úspěšně bráníme přesilovce Kanaďanů. O'Shea, pozor, teď to naštěstí offside nás zachránil. Horešovský přitom sice zlomil hůl, ale hvist rozhodčích přerušil hru, takže má možnost vystřídat. Na led přijíždí k Suchému Pospíšil a v útoku bude bránit Černý a Hejma. Kanaďané tam mají Kadieho, Haka a Mota. V obraně Dineen. Ještě jednou říká rozhodčí Trumbo, se bude vazovat mezi Hulheimovu a Hakovu. Lonka se tam prosmykl mezi, Černý se tam prosmykl mezi hráči Suchý, Hejma a vyhazuje dopředu Černému. Černý se snaží zašlápnout, nepodařilo se to, Johnston ho zbavil puku, Dineen. Dineen ještě pozor, ještě je nebezpečí Johnston, dobře Černý, Suchý tam zasáhl v leže, Kadie, Hak, Dineen. Vrací před branku, Kotouč se naštěstí odrazil za Zurilu. Nedáváme se zatím vylákat z toho čtverce před naší brankou. Naopak Pospíšil zachytil tu přihrávku. Černému se nepodařilo vyhodit, až na teď Pospíšilovi. Ano, správně. A trest už skončil, Klapáč je na ledě, jsme v plném počtu, tak jenom pozor. V takovýchto okamžicích dostáváme obyčejně branky. Teď se to nepodařilo, naopak Suchý má možnost. Má tam Černého, ale Kady je tam dobře zasáhl. Hejma tam bojuje v lisu dvou Kanaďanů a už se s Kadyjem dostal do křížku. Kde pak Hejma ten se jen tak nedá. Kanaďané nemají rádi, jestliže některý z jejich soupeřů je přitlačí nárazení. A pořádnou silou, jako to Hejma dovede. Šestá minuta první třetiny, hrajeme s Kanadou na olympijském turnaji v Grenoblu bez branek 0-0. Pospíšil se dostane k puku, jenom ho nahazuje, ale to už budou Kanaďané. McMillan,
Gary Pinder, to byl trochu tvrdý zákrok na našeho machače. V rozjezdu pospíšil Nedomanský, pěkný pas na Hrbatého a ten raději volí střelu, kterou Broderick efektně zachytil nad svou hlavou. Pinder, Conlin, byl McMillan, který vystřelil, pospíšil Holík, Nedomanský. Kanaďané si přidržují hráče, kteří kolem nich projíždějí, tentokrát to byl McKenzie a Jirka Holík spolu s Montaisem a McKenziem zašlapují uhrazení. Tak zatím je to oboustranně hra, která se myslím obecenstvu líbí. Hraje se pozorně v obranách, Ševčík nyní dostává puk, ale už je odblokován Conlinem. McKenzie, Gary Pinder, dnes hraje pouze Gary Pinder, Herb na ledě není. Chlapáč už nestačí, to je McKenzie. Vysoký puk, který přelétává hrazení. Kanaďané střídají, my zatím ponecháváme golonkovu řadu na ledě. Přijel tam O'Shea, Hargreaves a Bourbonnet. Pozor, teď tam Horešovský zachytil puk a změnil jeho směr. Naštěstí Dzurilla byl připraven. Ne, to nemůže už Klapáč stihnout, tento puk, to je zakázané uvolňování. Rozhodčí Silankorová přiváží puk svému kolegovi Američanu Tramblovi. Golonka je tam a O'Shea na vhazování. Golonka vyhrál, Horešovský. Znovu Horešovský. Golonka. Ševčík musí kličkovat na modré, protože Kanaďané mu nedovolí vniknout do třetiny. Broderick. Už je Glenny. Dobře, Suchý zastavil Kanaďany. Kolonka je na druhou stranu, ale tam je nejdříve u puku Bourbonnet. Klapáč, po něm O'Malley. Vysoká střela z dálky. Horešovský. Kanaďané se usazují teď v naší třetině, ale ne na dlouho. Suchý. Klapáč. Golonka má před sebou volno. Nejíždí mu tam ještě Ševčík. Dostává puk, ale už je zatlačen Hargreavesem do rohu. Oddělen od puku. Golonka se ještě dostal k puku. Přihrávka v centránku. Černý měl to přes hůl. Měl to přes hůl. Jeden z Kanaďanů bude vyloučen. Hrajeme tedy 6 proti 5 v poli. Hrbatý a už je odpískáno. A rozhodčí Trumbo ukazuje na koho pak z Kanaďanů. Je to Glenny s číslem 5, který v 9. minutě první třetiny si jde odpočinout na trestnou laviciny. Máme tedy přesilovku. Je potrestán za bodyček v útočném pásmu. Máme tedy první přesilovou hru. Suchý, Horešovský, Havel, Hejma, Černý. Kromě Broderika mají Kanaďany na ledě Haka a Mota, O'Malleyho a McKenzieho. To je McKenzie. Stále ještě s pukem na holi. Musíme za ním, nedá se nic dělat, musíme za ním, poněvadž jinak by nás takhle vozili celé 2 minuty, alespoň zašlápnout. Dobře. Znovu duel Hejma Hak. Hak se dostal puku a dokonce ho vyhazuje Motovi dopředu. Suchý ho zastavil Havel. Černý. Byl hákován Hakem, nemohl tedy ani přihrát, ani vystřelit Havel. Hejma, Hak mu srazil puk z hole. Havel,
A to už je opět McKenzie, který ho zašlapuje. No, no. Možná, že jste to sami viděli v detailním záběru. Hák upozorňoval našeho Havla, že už je odpískáno zaťukáním holí na hlavu. Nedomanský, Hrbatý a Holík přijeli do útoku. Machač s Pospíšilem jsou v obraně. Kanaďané zatím v nezměněné formaci brání. McKenzie. Mott. Machač zachytil, ale pozor na Omeliho. Mott. Tam bude dříve Pospíšil u puku a měli bychom přejít do útoku. Ale proč to vracet zbytečně? Nedomanský už najížděl na červenou čáru. Hrbatý. Nahazuje hrazení, tam dojíždí Holík, nechává Pospíšilovi. Nedomanský, pěkná střela, to byla žíně, jak se říká. Machač, znovu musel Broudrick zasahovat, Hrbatý. Dobře se uvolnil, Nedomanský. Střela, znovu musel Broudrick zasahovat. Tam seká Hák, Holí po našem Hrbatém. Pěkná střela Holíkova, těsně vedle. Nedomanský, Machač a musíme ven, ano, to bylo sajt. Kotouč nám unikl o zlomek centimetru za modrou čáru v 10. minutě první třetiny za bezbrankového stavu 0-0. Ještě asi 15 alebo 20 sekund budeme hrať presilovou hru. Na ľad přišel Golonka so Ševčíkom a Klapáčom. Do obrany Horešovský so Suchým. Kanaďania majú na ľade štvoricu Bourbonné, Hargreaves, Conlin a O'Malley. Horešovský, Suchý. Vniká sám do tretiny, vystrelil síce, ale Conlin stačil ešte jeho strelu tečovať. Ševčík a Hargreaves. Horešovský mal by sa dnes pokúsiť zopakovať svoje úspešné strely zo zápasu s Nemeckou demokratickou republikou. Kanaďania už sú kompletní. Presilová hra nášho mužstva, teda rovnako ako presilová hra Kanaďanov, nebola využitá, ale Golonka po pravej strane vystrelil backhandom, to už bol veľký uhol a trafil ruku brankára Broudricka. Znovu Golonka. Horešovský. Klapáč, Horešovský. Znovu Klapáč, Suchý. Horešovský. Stále Horešovský. Vystrelil a dobre vystrelil. Ešte máme stále príležitosť. Suchý príliš skoro opustil tento raz tú modrú čiaru. Mohli sme ešte zostať v tretine. Horešovský. Naši striedajú. Horešovský preto vystreluje na Broudricka. Na ľad prišiel Havel, prišiel Hejma, prišiel Černý. Teda náš druhý útok. Pozor na Hargreavesovu strelu. Dostávame sa von z tretiny. Puk má Havel na palici. Conlin zachytil prihrávku na Hejmu, to je Hargreaves. Suchý. Havel. Ešte raz Havel. Takisto Kanaďania striedajú. My strieľame väčšinou z diaľky, pretože predsa len do bezprostrednej blízkosti kanadskej bránky nás tvrdohrajúci kanadskí obrancovia nepúšťajú príliš často. Pozor na túto šancu Kanaďanov! Výborne, Vládko! Výborne! Takto bola veľmi nečakaná prihrávka na prenikajúceho Montejsa. Montejs prevzal puk na hranici postavenia mimo hry. Rozhodcovia Trumbull a Silankorová ho pustili do šance a tá skončila na Vladovi Dzurillovi, ktorý sa nedal vylákať, hoci Montejs mu naznačoval blafák. Tak teda v 13. minúte prvej tretiny hráme s Kanadou 0-0. Dostali sme správu z malej haly Patinoir, kde sa hrá zápas B skupiny Jugoslávia-Francúzsko. Jugoslávia vedie 6
0 po prvej tretine. Hrbatý, Nedomanský a Jirka Holík prišli do útoku v našom mužstve. McKenzie znovu vracia do našej obrannej tretiny. Suchý. Gary Pinder tam nebezpečne dobiedza na našich obrancov. Nemohli presne rozohrať. Znovu Horešovský. Glenny. Suchý. McKenzie. Sám prihral Gary Pinderovi von z našej tretiny, ale Dinin sa znovu do nej snaží dostať. McKenzie. Kanadania sú stále s pukom na našej polovici. Majú ho stále vo svojej moci. Nedomanský. Zurila a komu? Veľmi dobre Jirkovi Holíkovi. Ten predlží Nedomanským. Mal na pravo Hrbatému. A Hrbatý pred Froldrikom. Rozkotal podobne ako pred ním Montej. Nemal dostatok času na to, aby si puk pokojne pripravil na strelbu, aby mohol vystreliť. A Broderick stačil ešte natiahnuť sa, ako ste dobre videli, po celej šírke svojej brány a znemožniť Hrbatému vystreliť. Hrbatý pritom zlomil palicu, ktorá už skončila medzi divákmi. Hrbatý na striedačke a prišiel Ševčík, Golonka a Klapáč do obrany Machač s Pospíšilom. Teda v 14. minúte sme mali zatiaľ najväčšiu šancu v našom stretnutí s Kanadou. Ševčík bojuje v útočnom pásme, rovnako tak Golonka s obrancom O'Malleym. Ten už sa dostal k puku. Naľavo štartuje Mott. Dostáva prihrávku, temer podobnú ako pred chvíľočkou Montez. Na to si budeme musieť dávať najväčší pozor. O'Malley vystrelil do korčule Klapáča. Mott. Zurila a podrží. V zaplnenom hľadisku opäť 12 tisíc divákov. Miešajú sa tu skandované povzbudzovania ČSSR do toho a go, Canada go. O'Malley. Havel na Černého. Černý vystreluje a lapačka Broderika, ktorý chytá v obrátenom garde. Puk. Stačila ešte z ľadu zdvihnúť. Kanadania majú na ľade svoj tretí útok Kadie, Hak a Mott. My Havla, Černého a Hejmu, ktorý čakal pred bránkou. V obrane je Suchý s Horešovským. Horešovský dobre bojuje, dobre využíva svoju robustnú postavu. Stačil zacentrovať na Hejmu, ale Hejma už nemohol samozrejme puk ináč trafiť ako hlavou. Suchý. Horešovský, keď predtým sa Havel spoliehal na Hejmu a Hejma na Havla. To nebola dobrá prihrávka Kanaďanov, pretože obe krídla už boli pred našou bránkou. Ale pozor teraz na Kadie. Havel dobre zapracoval. Suchý. Havel. Kanaďania striedajú. My sme sa zasluhou toho dostali do útočného pásma, ale nie k tomu, aby sme vystrelili. O'Shea. Bude prihrávať krížne. Černý stačil ešte puk vyhodiť z tretiny. Striedame, prichádza Nedomanský, prichádza Jirka Holík, prichádza Hrbatý. Nedomanský. Nestačil prihrať Jirkovi Holíkovi, ale zostávame pri puku. Začala sa 17. minúta prvej tretiny zápasu Československo-Kanada v Grenobli. Hrá sa bez gólov 0-0. Každé mužstvo malo po jednej vyloženej gólovej príležitosti z brejku. Ďalší sledujeme po akcii O'Sheaho.
to ještě Machač stačil zastavit. A zase Nedomanský po druhé straně. Dvaja na jedného, Nedomanského, bomba. Išla vedľa Broudrikovej bránky a zase dvaja, dokonca traja Kanaďania proti Machačovi. A zase Machač. Poklaku a protiútok. Pospíšil Nedomanský. Už neprehral, neprihral Pospíšilovi cez dobre postaveného Houmeliho. Dobre Ševčík. Machač. Tam v rohu kloziska, kde nevidíme až teraz. Pospíšil. Jirka Holík. A to sú zase Kanaďania pred našou bránkou a zase neúspešný. To bol Gary Pinder. Ešte raz striela. McKenzie. Výborne Machač. A golonka aspoň vyváža puk z tretiny. Dinin. Suchý. Oblúčikom na palicu McKenzieho. Beží 18. minúta prvej tretiny. Československo-Kanada 0-0. Golonka. Naľavo prudko vyráža Klapáč a dostáva prihrávku. Jeho strelu blokoval obranca McKenzie. A znovu Dinin s Gary Pinderom. To je Dinin. Oh! No! Tak teda bolo horúco v tejto chvíli pred našou bránkou. Houmeli. Mot, ktorý vystriedal, Kanaďania striedajú v hre, stále Houmeli, ten zostáva na ľade, vystreľuje na Dzurillu. A v zápätí dobieha Dzurillom vyrazený puk. Spoločne s Horešovským zašlapuje asi 1,5 minúty pred koncom prvej tretiny zápasu Československo-Kanada vo vypredanej olympijskej hale v Grenobli. Havel, Hejma a Černý sú v našom útoku. V obrane Pospíšil, ktorý je pri puku, a Machač. Havel, Hejma! Rozhodcovia ho púšťajú, ale Hejma netrafil kanadskú bránku. A zase Mot vyráža do protiútoku. Hejma. To bol Johnston, kapitán kanadského mužstva, s ktorým kanadská televízna spoločnosť CBC ešte tesne pred začiatkom zápasu robila rozhovor tu dolu pri Mantinelli. Pospíšil. Beží posledná minúta prvej tretiny, Kanaďania v našom obranom pásme, to bol Hak, a dobre postavený Machač pre istotu vyhadzuje až za červenú bránkovú čiaru Broudrika. Ken Broudrick, 26-ročný učiteľ, ktorý chytal za Kanadu už na olympijských hrách v Innsbrucku. Jeho protiajšok Vlado Dzurilla zatiaľ na jednotku. Kadie vystrelil a minul našu bránku, čo bolo našim šťastím v tejto chvíli. Suchý, pozor, chlapci. Mot. Conlin. Jeho strelu zráža padajúci Suchý rukou. Horešovský našťastie pri puku a Hrbatý už vyráža do protiútoku. 10 sekúnd pred koncom strela Hrbatého končí u Broudrika. Pokračovať sa bude Bully v obrannej tretine Kanady. Nedomanský, Hrbatý a Jirka Holík zostanú v útoku. V obrane Suchý s Horešovským. Kanada vystriedala, prišiel Hak so svojimi krídlami. Hagrifsom a Bourbonem, teda znovu už kanadský coach McLeod mení zloženie útočných formácií. Hak.
Ešte 3 sekundy do konca prvej tretiny. Kanaďania preto vystrelili z veľkej diaľky. Bolo to napokon takticky veľmi správne od obrancu Oumeliho. Zurila bol však pozorný. Končí sa teda prvá tretina zápasu Československo-Kanada v Grenobli. Hrá sa bez gólov. Tretina priniesla rušný, bojovný hokej. Mala dostatok vzruchu. Československo hrá s Kanadou 0-0 po prvej tretine, ktorá bola vzrušujúca a zaujímavá. Cez celú prestávku vyrábali kameramani francúzskej televízie veľmi zaujímavé a veľmi vtipné žánrové obrázky, ktoré bavili všetkých komentátorov na pultoch okolo nás. Rozhodcovia Američan Trumbull a Fín Sillankorva už očakávajú obe mužstva na ľade. Tie sú zatiaľ v kabínach, hlboko pod hlavnou tribúnou. S Kanadou nemáme práve najlepšiu bilanciu na zimných olympijských hrách. Zohrali sme dosiaľ 7 zápasov, z toho iba jeden jediný sme vyhrali, a to na zimných olympijských hrách v Innsbrucku v roku 1964 3-1. A jeden zápas sme remizovali, bolo to na zimných olympijských hrách 1948. Hrali sme vtedy 0-0 a bol to náš prvý úspech na svetovom šampionáte v súbojoch s Kanadou. Posledné naše stretnutie na majstrovstvách sveta vo Viedni v lani sa skončilo nerozhodne 1-1 a výsledky tých dvoch priateľských generálok pred odchodom do Grenoblu máte ešte v živej pamäti. Prvú sme vyhrali 2-1 a druhú prehrali 2-4. Medzi divákmi tu v hľadisku sedí i brat Jirku Holíka, náš reprezentant Jaroslav Holík, tentoraz len ako turista, spolu s trénerom reprezentačného mužstva Rakúska Hanzlom a mladším trénerom Jihlavskej Dukly Neveselým. Sedia asi takých 20-30 metrov pod nami. Cez prestávku nám sem zakývali spolu s rozhodcom Bucalom. Naši reprezentanti majú v bránke Dzurillu, ktorý zatiaľ chytá veľmi dobre a zneškodnil najmenej 2 vyložené šance kanadských útočníkov s brejkou. V obranách sa striedajú Pospíšil s Machačom a Suchý s Horešovským a útoky hrajú v zostave Ševčík, Golonka, Klapáč, Havel, Hejma, Černý a Hrbatý, Nedomanský, Jirka Holík. Jiřík je zranený, jeho ľavé rameno stále bolí, má dokonca obavy, že má poranenú, vážnejšie poranenú kľúčnú kosť a neviem, či bude vôbec môcť tu na zimných olympijských hrách v Grenobli vôbec ešte nastúpiť. Tak veľa šťastia na tieto betóny. Začíname s útokom Golonku, na krídlach sú Ševčík a Klapáč, v obrane Suchý a Horešovský. Kanaďania začali s útokom, ktorý vedie O'Shea, hrá v ňom Hargreaves a Bourbonné, v obrane Glenny a McKenzie. Začíname hneď vysokým oblúkom Horešovského na kanadskú striedačku a pokračovať sa bude vhadzovaním v našej tretine v 12. sekunde. Horešovský, Klapáč, Suchý, dobre. Broudry chytá aj takéto strely do lapačky, tesne nad ľadom. Glenny, O'Shea, položil si Suchého na ľad. Ešte šťastie, že nešiel ďalej sám. Ševčík, Suchý, pred ním Golonka. Suchý vystrelil, jeho strelu zrazil Glenny, to je McKenzie. Znovu O'Shea. Klapáč kryje svoje krídlo, ale tam je nekrytý McKenzie. Suchý.
Heima spoločne s obrancom Glenným pritlačili, pritisli puk k mantinelu. Naši vystriedali. Prišiel Havel, prišiel Heima, prišiel Černý. Rozprávali sme sa pred zápasom s docentom Kostkom. Hovoril, no dnes by sa mali títo chlapci uchytiť. Najmä ten Heimov útok by mal zabrať. Černý. Mot pokúsil sa vyhodiť Haka. Zakázané uvoľňovanie to nebude. Pre sa pokračuje. A v takýchto fázach by sa mali chlapci naučiť vždy jedným očkom mrknúť na rozhodcu. Čo vlastne ukazuje? Hak a Heima. Johnson, ktorý hrá v obrane v dnešnom zápase. Kad je Hak, vráti mu! No, ešte raz Hak. Johnson. Hak. Nedarí sa nám vyhodiť kus tretiny. Mot vystrelí. Ešte Hak vráti pred bránku. Už by to malo ísť von z našej tretiny. Už by to mali chlapci vyhodiť. Johnson do korčule pospíšila. Pospíšil. Dlho otálal a Hak mu berie. Puk, no to je fantastická chyba. Prepáčte mi to slovo, vážení diváci, ale zbytočná, skutočne zbytočná chyba Pospíšila, ktorý dlho otálal s prihrávkou alebo s vyhodením puku, doslova zaspal, nevšimol si, že Hak je za ním a vidíte, ako to skončilo. Tak v tretej minúte druhej tretiny dostávame prvý gól palice kanadského útočníka Haka. Po naozaj veľkej chybe nášho obrancu Pospíšila. Zakázané uvoľňovanie Kanady v bully tretine kanadského mužstva v druhej minúte a 17. sekunde. Hrbatý, Nedomanský a Jirka Holík prišli do útoku, do obrany Suchý s Horešovským. Kanaďan Montage sa snažil vyviesť, to je Gary Pinder. Dinín. Dobrá kľúčka Hrbatému, dostal sa až do našej tretiny, ale ešte skôr tam bol na druhej strane Gary Pinder. Fran Hak dal v tretej minúte druhej tretiny svoj štvrtý gól na zimných olympijských hrách v Grenoble. Hrbatý. Nedomanského strela. Neprekvapila Broderika, McKenzie. Gary Pinder. Do cesty sa mu stavia Suchý. Offside. Previnil sa Montate. Znovu striedame, zatiaľ čo Kanaďania ponechávajú doterajšiu peticu na ľade. Náš tréner Pitner spoločne s docentom Kostkom poslal na ľad Ševčíka, Golonku a Klapáča. Do obrany opäť Pospíšila s Machačom. Golonka, Ševčík, puk je za ním. Gary Pinder, Montate. No, ešte že tam Zuriba postavil svoju palicu. Klapáč, Ševčík, znovu nám to dlho trvá, než sa dostaneme z tretiny. Golonka Klapáčovi. Machač. Nedarí sa nám vnikať do tretiny, preto väčšinou vyhadzujeme puky, alebo sa ich snažíme vyhadzovať smerom k Broderickovi, prípadne strieľame z diaľky. Zatiaľ to neprinieslo výsledok, to nebol offside. Ešte, že tam stál Klapáč, stiahnutý dozadu.
Pospíšil. Klapáč. Golonka. Už je pri ňom Oušej. Golonka sa však dostáva do tretiny. Vystrelí, vystrelil. Puk prešiel pomedzi nohy Ševčíka i Omeliho. Hagrifs. Pozor. To bol zase Oušej. Oušej a Pospíšil. Puk prenechávame Kanaďanom. Glenny. Machač. Omeli. Našťastie pre nás prihráva von z tretiny. No a už by sme sa mali pomaly skonsolidovať. Mali by sme založiť jeden pokojný útok. Uplynulo temer 5 minút z druhej tretiny. Ešte sme poriadne Broderika neohrozili. Naopak inkasovali sme gól z palice Haka v tretej minúte. Černý. Už ho zastavil vysoký Glenny. Suchý pri puku znovu. Hejma za ním vyráža. Suchý. Černý a Hagrid. No, vystrel, vystrel! Havel chcel vystreliť. Ešte jedna strela z palice Horešovského, ktorú zrazil obranca Omeli. Ouší. A to už Kanaďania vyrážajú do protiútoku. Hagrifsova strela, Oušej. A Dzurilla. 5 minút a 20 sekúnd z druhej tretiny uplynulo. Fínsky rozhodca Sillankorva so 16-kou Kadie, s 9-kou Hak. Od nás sa postaví na buli Nedománsky. Vidíme tam ešte Macháča, vidíme tam Jirku Holíka. Na pravom krídle je Hrbatý. Nedománsky len zráža puk do tretiny Kanady. Johnson. Mott. Hak. Dobre, Machač. Jediný z našich sa nebojí body čekovať. Johnson. Mott. Zase Machač. Hrbatý. Iba za bránkou, tam je Jirka Holík. Hak. Jo, Holík ostal sa puku po chybe Hakovej. Hak, ako by nám chcel gavaliersky vrátiť to, čo sa dopustil na Pospíšilovi, prihral Jirkovi Holíkovi. Sami sme túto príležitosť, súd zrejme veľmi ňou prekvapení, nevyužili. To je Hak s deviatkou so sklonenou hlavou, počúva výčitky svojho kapitána Johnstona. Pre Kanadu všetko dobre dopadlo. Vedie na Československom v 7. minúte druhej tretiny 1-0. Hrbatý prihral na tandema Motovi. Pospíšil. Ale kam to prihráva zase? Conlin. Je to zakázané uvoľňovanie kanadského mužstva. Pokiaľ ste nesledovali prvé dnešné stretnutie skupiny A, v ňom Sovietsky zväz po dramatickom priebehu porazil Švédsko tesne 3-2. Ševčík, Kolonka, Klapáč, Suchý a Horešovský v obrane. Proti Golonkovi bol Gary Pinder. Hej, to bola Ševčíková strela a skutočne veľmi pekne vystrelená. Klapáč. A Ševčík zase pred bránkou sa snažil doklepnúť. Vybojováva puk. Aspoň tak. Aspoň tak. Zostaneme pravdepodobne v tretine kanadského mužstva. Zase Golonka a Gary Pinder. Golonka by mal vyhrať buly. Klapáč. Glenny. To bola Suchého strela na palicu Glennyho.
Gary Pinder. Dinin vrací a Gary Pinderovi. Suchý vložil palicu do jeho střely. Dinin, Horešovský, Klapáč, Montes tam bojují. Suchý pri puku. Ševčík. Suchý. Nerozumel si s Klapáčom. Klapáč zostal stáť na modrej, myslel, že Suchý ide solovo. Je po našej akcii. Máme možnosť založiť ďalšiu. Ševčík. Kolonka je pred bránkou. Hej! Pod ten chlpok nižšie, keby šiel golonkom vystrelený puk. Už to mohlo byť radostnejšie. Ale akcia to bola pekná, rýchla. Zásluhou Ševčíka. 7 minúta, 41 sekunda druhej tretiny. Československo, Kanada 0-1. Havel, Hejma a Černý. V útoku, v obrane Machač s Pospíšilom v našom mužstve. Pozor, tam stojí pripravený kanadský útočník Bourbonné. No prosím, a zase sme ho pustili. Zase sme si nedali na neho pozor. Bourbonné dostal prihrávku na puka, ako sa vraví. No a tento chlapec už bol potom samozrejme bezmocný. Tak Roger Bourbonné, hráč Edmonton Oil Kings z Kanady, dáva druhý gól do siete Československa. Po presnej prihrávke svojho spoluhráča Oušeju. Tak to už je podstatne horšie s nami. Prehrávame 0-2. Tých šancí nemáme toľko, aby sme mohli dúfať v skorej vyrovnanie, ale predsa len samozrejme nemožno vešať hlavy. Treba hrať ďalej, treba sa snažiť, treba bojovať. Všetko sa ešte môže v dobrej obrátiť. Jedna chyba obrany v tretej minúte pri góle Haka. Ďalšia nepozornosť našich chlapcov, ktorí nechali za sebou vniknúť do tretiny Bourbonného. Stáli nás dva góly. Teraz sa musíme snažiť využiť nejakú tú chybičku v obranej hre Kanady. Tam ich je podstatne menej. A zase. To bude však zakázané uvoľňovanie, pretože Kadie už nedostihne puk pred červenou čiarou. 8 minút a 45 sekúnd druhej tretiny. Československo, Kanada 0-2. Hrbatý, Nedomanský, Jirka Holík, Suchý a Horešovský sú v obrane. Horešovský, Broderick a Conlin, Mott, Suchý, Horešovský a zakázané uvoľňovanie, tento raz nášho mužstva. Na buli už je pripravený Hak, proti nemu sa postaví Golonka. Do obrany prišiel opäť Machač s Pospíšilom, s Golonkom Ševčík a Klapáč. Kanadský kauč McLeod sa rozhodol vystriedať, takže Hák odišiel a naľavo vidíme hokejku Dinina. O'Malley. Ševčík mu znemožnil vyhodiť puk z tretiny pri našej striedačke, kde vidíme oblečeného, ale zatiaľ nehrajúceho Kochtu. Videli sme tam Hejmu, videli sme tam Horešovského. To je Golonka, Machač a Ševčík. Montes. Machač dobre kryl Gary Pindera, Golonka.
Montate. Dinin. A zase to mal byť dlhý krížny pas na štartujúceho Gary Pindera. Zachytil ho Ševčík. Machač. Ševčík. O'Malley. Montate. Offside. Striedame, striedajú Kanaďania. Uplynulo 10 minút z druhej tretiny. Polovica zápasu je teda za nami. Prehrávame 0-2. Hejmův útok na vhazování. Suchý. Černý. Edomanský, ne, Hejma to byl, který dostal pěknou přihrávku, nestačil zpracovat, to Šej. Úplně volný Hargreaves na levém křídle, tam s ním bojuje Havel a prohrává ten souboj Hargreaves a nakonec musel Zurilla zasahovat. Znovu Hejma a O'Shea. Naštěstí pro nás puk vyletěl ze třetiny, Kanaďané se museli vrátit. Suchý. Havel na černého nepřesně. Hejma vybojoval puk. Dává dozadu, ale musíme se vrátit. Nikdo tam nenajížděl v takové blízkosti, aby mohl puk zpracovat. Znovu Hejma. Hardy stačili ještě zachytit a O'Shea útočí a náš Suchý ho nechává. Zbytečně. Teď to napravil Horešovský. Jako kdyby chlapci trochu spali. Opět necháváme Kanaďany vniknout příliš lehce do našeho obraného pásma. Bourbonnais a Zurilla. Ještě že takhle. Černý. Hraje dnes trochu s nádechem chřipky. Ale snaží se udržet co nejdaleko touč. Měli bychom ale přihrávat. Havel. Hejma, to bylo příliš daleko. Hejma čekal přímo před brankářem a mohl střílet na branku, kdyby dostal přihrávku lépe adresovanou. Černý. Havel. Pěkná střela a Browdry měl teď co dělat s touto střelou. Tak už se snad naši z té deprese po těch dvou brankách zpamatovali a zahrají alespoň to, co jsme od nich zvyklí vydávat. V tomto složení, jak hrají tu v Grenoblu. Machač pospíšil, Holík, Hrbatý a Nedomanský. Nedomanský navazování Hak. Pospíšil ještě rukou, hodil kotouč zpátky. To je Glenny, obtěžová Nedomanským. Holík pospíšil. Hrbatý atakován v okamžiku přihrávky. Machač, Hak, Mot, Zurilla. Ještě nebezku, už je to lepší. Ale ještě Kanaďané zůstávají v naší třetině. Glenny, Mot. Znovu musel zasahovat Zurilla. Carrier. Pospíšil, zachytil puk a jen ho vyhazuje dopředu, protože nikdo z našich nebyl v pohybu, aby mohl tu přihrávku převzít. Hak. Víte, jak snadno se dostane do naší obrané třetiny. Stále ještě Kanaďané. McKenzie vrátil. Pozor na 3-0! To je nemožné, přátelé, co dělá ta naše obrana. 13. minuta, kady je? 0-3. Jeho spoluautorem bude pravděpodobně McKenzie, od kterého dostal přihrávku. Počkáme si na hlášení místního rozhlasu. No tak to už je opravdu povážlivé. Tady se veškeré iluze a sny rozplývají v tomto okamžiku a teď je třeba bojovat a zachránit alespoň čestný výsledek.
tak asistentem byl Hak při té třetí brance. A Kanaďané samozřejmě při velké chuti. To bude zakázané uvolňování, které nám dá možnost vrátit se do kanadské obranné třetiny. Golonka, Ševčík, Klapáč, Suchý a Horešovský. Víte, jak blesku rychle vystartují Kanaďané do naší sestavy a zachytí i puky, které se zdají být naše. Fontaine, Finder naštěstí už se nedostal ke střelbě. Ševčík, Suchý, Golonka. Startuje mu tam Klapáč, dostává přihrávku a Kotouč mu odskakuje od hole a nic to zase není. To už snad není možné. Znovu vyhozený puk, Pinder. Ševčík. Víte, sam musí vyvážet vždycky Kotouč z naší třetiny, nemá komu by přihrál. Znovu Franta Ševčík, ale o hlavu větší O'Malley mu puk bere. Černý tam chtěl ještě O'Shea. Znepokojuje ho tam, ale nezabránil mu přihrávce. Montiez. Horešovský. Vystřel překvapivě, ale přímo do středu branky. Hargreaves. Dobře hejma. Ale nikdo nesleduje ty naše souboje a tak se i vybojované puky stávají snadnou kořistí Kanaďanů. Hargreaves. Havel. Conlin už ho zatlačil ke hrazení a je po akci. Hejma se dostal ještě k puku. Vystřel vedle. Černý. Johnston. A jenom hází za naší branku, aby mohli Kanaďané dokončit střídání. Horešovský. Hejma. A to už bude opět McKenzie. O'Shea. Hargreaves nahazuje hrazení Bourbonné, souboj s Černým a společně zašlapují puk u mantinelu v 16. minutě druhé třetiny za stavu 0-3. Hrbatý, nedomanský Holík pospíšil Machač. Kanaděné tam mají Kadieho, Haka a Mota, tedy svůj nejsilnější útok, McKenzie a Conlin. Hak. Atakován Holíkem. Dostal přihrávku od pospíšila. Hedomanský, ale to nebyla zcela. Už ani Jirka Holík neuspěl. Hak. Offside. Teď si naštěstí Kanaďané nerozuměli. Nedomanský a Hak. Hrbatý dostal přímo z buly přihrávku, ale puk zůstává za ním. Nakonec ještě mu uniká do středního pásma. Hak. Mot. Znovu Hrbatý. Kanaďané nás vždycky přinutí udělat kličku na modré a to zpomalí náš útok. Hedomanský, Holík. A musíme ven z třetiny. Machač. Podívejte se na ty chyby našich hráčů. Jeden jako druhý. Nepřesnost při hrávkách, bezradnost v některých chvílích. Nedomanský.
McKenzie ho nezastavil, Jirka Holík a nic. Naopak proti útoku Kanaďanů. Montes vysoko raz. Osmnáctá minuta, poslední, druhé třetiny začala. Prohráváme s Kanadou v Grenoblu 0-3. Suchý, Horešovský, Ševčík, Golonka. Klapáč, rozhodčí Silankorva je tam připraven, proti Golonkovi přijel Dinín. Suchý, takový dloubáček. Omely, Glený, Hak. A měla být přihrávka na Montejce, ten naštěstí neměl rychlost. Golonka, Ševčík, Klapáč, Golonka. Už mu puk odskočilo dole, už ho má Glený. Horešovský, musíme počkat. Suchý, Ševčík, McMillan. Zastaven na chvilku Suchým. Montejc, Hak. Naštěstí mu ten puk skákal. Dinín. Vlastila Umelio. Glený. U něho Horešovský. A bude se vazovat v našem obraném pásmu. Havelhejma, Černý, Machač, Pospíšil, proti Homovi O'Shea, Johnston, Machač, nedůrazně, znovu Burbo nebyl před naší brankou, ještě Johnston, nad. Havel, O'Shea, Harvey, Auší. Dokrát Machač dobře zasáhl. Harvíc mu sebral puk a Zurila měl co dělat. Pospíšil, znovu nepřesně. Zašlapuje, ano. 19. minuta, Machač tam zůstává na chvilku ležet na ledě. Odjíždí na střídačku a místo něho Nedomanského útok, ale je to jedno, ať je na ledě kterýkoliv z našich útoků. Ty protesty, které teď slyšíte, patří Machačovi a Conlinovi, kteří se střetli na ledové ploše a trochu si povyměnili názory. Nedomanský a Hak. Horešovský, poslední minuta druhé třetiny, Hak, naštěstí jenom na Hrbatého. Znovu chyba, Kady je... Tentokrát byl příliš ostrém úhlu, ještě se dostane k puku. Nedomanský. Jak obtížně se našim chlapcům zpracovávají ty puky, co to dá námahy a práce, než se dostanou k tomu, aby mohli klidně přihrát. To všechno nervozita o zbytečných třech brankách, které jsme od Kanaďanů po chybách dostali. Holík. Pěkná střela, ale vedle. Hrbatý. Holík. Nedomanský. Snažil se překvapit Broudrika. O'Malley. Hrbatý tam s ním bojuje. Nakonec Jirka Holík vybojoval puk, ale nestačí se rozhlídnout a přihrát, už jsou na něm dva Kanaďané. Siréna končí druhou třetinu utkání Československo-Kanada na olympijském turnaji v Grenoblu, ve které jsme inkasovali tři branky z hole Haka, Bourboného a Kadieho. Znamená to tedy, že prohráváme 0-3. Z
Josef Černý dnešním utkání nepodává tak 100% výkon. Ale mrzí nás to u některých dalších hráčů, jako je třeba Franta Pospíšil v obraně, který, můžeme to tak říct, a můžeme to tak říct, měl na svědomí tu první branku, velmi důležitou. Zdá se nám, že Honza Havel nedává do boje všechno své umění, že se vyhýbá soubojům s tvrdými protihráči. A nemá ani ten tah na branku, jak jsme byli zvyklí ho vídat v ligovém dresu pražské Sparty. Z ostatních hráčů se nám poměrně líbí Jenda Hrbatý, který se snaží připravovat svým spoluhráčům co nejvíce dobrých příležitostí. Má také z našich nejvíc úspěšných nahrávek, celkem 7 a 1 branku střelil zatím. Je tedy vyloženým nahrávačem a může se říci, že vedle Nedomanského a Holíka tvoří zatím nejúspěšnějšího hráče této trojice. Z ostatních má svou stálou bojovnost Franta Ševčík. Vedle Golonky a Klapáče, který také ještě není zcela fit, má rozbitý nos po zápase s Finskem, tak také nemůže zahrát to, co by rád a co normálně by rozhodně mohl hrát. A některé ty naše útoky jsou trochu chaotické, protože spoluhráči nevědí, co ten nebo onen jejich druh na ledě právě udělá. Kanaďané se dostali jenom do středního pásma, tam jsme zastavili. Horešovský zbytečně zase dlouho přidržel puk, nakonec zůstal pod jeho tělem. Rozhodčí Trumbull bude vazovat těsně vedle červené půlící čáry. Je tam O'Shea, je tam Golonka, vyhráli jsme vazování, Suchý. A opět Kanaďané, vidíte ten rychlý přechod do útoku, Hargreaves. O'Shea. Tam je ale dříve Horešovský a puk pod tělem jeho a Bourboného. Střídáme stejně jako Kanaďané. Havel, Hejma, Černý, Pospíšil, Machač do obrany. Tak ne, Masopust, Machač v obraně. Masopust s Machačem, Masopust tedy vystřídal Pospíšila v naší obraně. Hejma, Černý, Havel, gól, no konečně, tak vidíte, chlapci, že to jde. V první minutě poslední třetiny Havel zaznamenává první branku Československa 1-3 po přihrávce od Černého. Hejma založil útok, dal Černému, ten Havlovi. A je to 1-3. Takovéto útoky mohou vést nějakému cíli. Johnson vyhazuje na Haka. Černý. Pokusil se vystřelit z dálky, Brodrikovi odskočil puk od těla. Ano, místní rozhlas nám potvrdil, autorem gólu Havel z přihrání Černého. Hák až na naší modré, no tak to samozřejmě pravidla nedovolují takovéhoto puka hrát. Vrátíme se tedy do obrané třetiny Kanaďanů s útokem Hrbatý, Nedomanský, Holík a Suchý s Horešovským v obraně. Kdyby se tak Horešovskému povedla ta jedna jeho střela, kterou je proslulý. Puk za mantinelem po zásahu Horešovského a Johnsona. Rozhodčí Trambo, Nedomanský a Hak. Mot. Horešovský. Nedomanský pěkně prodloužil, ale offside. Jirka Holík tam vjel dříve do třetiny Kanaďanů než puk. Na kanadské střídačce vládne zatím pohoda.
protože ten dvoubrankový náskok 3-1 se zdá být Kaučovému Stomeklaudovi dostatečný. Uvidíme, jak na to odpovědí naši chlapci. Conlin. Offside tam byl, rozhodčí nechali pokračovat ve hře, tak musíme oplatit. Nedomanský, Jirka Holík. Gól! Nedomanský, druhá minuta poslední třetiny. Nedomanský 2-3. Jirka Holík se pěkně uvolnil, vystřelil brankáři Broudrykovi, kotouč odletěl od chráničů a jak to dopadlo, jste viděli, Nedomanský pohotově vrátil do sítě. Zaznamenal tady na mistrovství už svůj pátý gól a to by měl být signálem k dalšímu náporu. Golonka. Kanaďané se osvobodili, O'Shea. Marqué par le joueur. Bourbony nahazuje, Makač, tak jako nahrávač bude zapsán Holík, Klapáč, Golonka a teď byl Broudrych překvapen. McKenzie, Conlin. Snažíme se forčekovat a daří se nám to. Ševčík nakonec zašlápnutý puk. Ševčík přidržoval puk, aby ho nezahrál do útočné třetiny, protože odtamtud se vracel Golonka. Hejmova řada s Černým a Havlem na křídlech, Suchý s Horešovským. Kanaďané tentokrát vyhráli vazování. Conlin, McKenzie. Go Canada Go, ozývá se Grenoblskou halou. Kanaďané tady mají hodně příznivců. Suchý tam sprintuje, aby zabránil O'Sheovi v útoku. Černý, Hejma mu tam jede dopředu, Havel dostává přihrávku, offside. Rozhodčí Silan Korva ukazuje, že kotouč zůstal za Havlem, ten ho ještě nepřevzal a vjel do útočné třetiny do postavení mimo hru. Rozhodčí Trumbull bude vazovat na tom místě, odkud bylo přihráno. To znamená až za naší zápůlící čarou, na naší polovině. Je tam Hak a Hejma. Suchý. Po něm Horešovský. Černý. Pozor! Kanaďané jsou jako vosy u našich útočníků. Tak snad teď. Černý, Hejma a puk mu vyšel. Ještě Černý. Zůstáváme, ale škoda. No, všechno se nedá stihnout, tak všechno se nemůže podařit. Dobře, Horešovský, Černý a na druhé straně Klapáče, ale Johnson mu skřížil cestu. Suchý, rychle se vraťme, ať můžeme útočit. Puk zůstal za Havlem, toho využívá Hak a brankář Zurila. Horešovský. To je moc příliš dlouhý puk, který nikdo z našich nedojede, zakázané uvolňování a hra se nám ve čtvrté minutě poslední třetiny vrátí zpět do našeho pásma. Tak to už je radostnější. 2-3 prohráváme o jednu jedinou branku a máme před sebou prakticky ještě 16 minut čistého času hry. V tom se dá udělat hodně, ale musí se makat. Dinín a Nedomanský. Vyhráli jsme vazování. Holík. Masopus, který teď v poslední třetině hraje místo Pospíšila. No ale komu přihrát? To je právě ten problém v takovýchto okamžicích. No, musí vyhodit jenom puk. Nikdo mu tam nenajede, aby mohl dostat přihrávku. Kanaďané se výborně hlídají prostor uprostřed modré naší čáry, tam nemůže přihrát a na křídlech to je vždycky velmi nebezpečné, protože Kanaďané krouží v prostoru vazování a mohou takovou přihrávku snadno zachytit. Znovu Nedomanský a Hak. Naštěstí kotouč unikl z našeho pásma, Hrbatý tam sprintuje za Conlinem. Montes, Jirka Holík se dostal k puku. Johnston.
Dinin. To je Montes. A po něm už Jirka Holý. Dobře. A teď rychle dopředu. Hrbatý mu tam sprintuje, dostává přihrávku, je všechno v pořádku, může hrát. Nevidí gesto rozhodčí, hopě. Až teď teprve se dostává k puku a zašlapuje ho spolu s Dinínem. Rozhodčí ovšem vytahují puk do středního pásma. Brankář Broderick opouští branku. Potřebuje tam úpravu jeho chránič, myslím, že to je. Ano, všechno v pořádku a můžeme pokračovat ve hře. 4 minuty a 50 vteřin uplynulo z poslední třetiny, prohráváme s Kanadou 2-3. Ševčík, Golonka, Klapáč, Horešovský, Suchý. Ševčík dobře podržel teď kanadské útočníky, aby nemohli proniknout. Klapáč, ale škoda. Nezachytil tu přihrávku, jak by chtěl. Suchý, Horešovský, Ševčík. Jenom vyhazuje za kanadskou branku. Lený, nepřesně, Horešovský, vystřel. Golonka stojí na modré čáře, ukazuje to rozhodčímu. A ten nařizuje, že se bude vazovat v našem obraném pásmu za úmyslné postavení mimo hru. No to se nedá nic dělat. Rozhodčí je pánem na hřišti a i když s jeho rozhodnutím někdy nesouhlasíme, musíme se mu podřídit. O'Shea na vazování. Pozor! Dobře, Vlado! To byl Bourbonek, kdo tak překvapivě vystřelil. Ještě má příležitost Hargreaves. Tam uskočil Klapáč do střely, vyhodili jsme puk do střední třetiny. Nesmíme nechat Kanaďany usadit se v naší třetině. Pak je to nebezpečné. Offside. Rozhodčí Trumbo ze Spojených států. Odpískal offside. V šesté minutě poslední třetiny. Hejma a O'Shea. Hargreaves. Masopus. Černý, zas mu ta přihrávka nevyšla. A opakovat se k tomu už se nedostane, protože Kanaďané okamžitě brání tělem. Masopus, Černý, Machač, Hejma, Havel s Černým byli na jednom místě, nezachytili, Bourbonek, O'Shea, dobře Machač, tam zapracoval tělem a můžeme jít kupředu. Hejma, Kanaďané střídají. Johnson ještě vypíchl puk a vyhazuje dopředu. To bude ale zakázané uvolňování a tak se přeci jenom do té kanadské třetiny dostaneme v sedmé minutě poslední části hry. Je tam Johnson, O'Malley, Kadie, Hak a Mott. Prakticky nejsilnější kanadská pětka. Proti ní Hrbatý, Nedomanský, Horešovský, Holík, Suchý. Johnson. Suchý, Nedomanský, Hrbatý a už je příliš daleko. Bude muset vracet si branku, nepodařilo se mu to. Johnson odstrkuje od puku. Horešovský. Podaří se mu přihrát, podařilo. To je O'Malley, sledován Jirkou Holíkem. Johnson. Kadie. Jenom k Suchému. Holík. Johnson srazil tu střelu. O'Malley. Mott. Jirka Holík se dostal k puku, ale nikoho tam neměl, komu by přihrál. Je stále atakován dvěma Kanaďany. Hak. Sledován Hrbatým, vyváží Mott. Je velmi rychlý hráč. Horešovský je zastavil. Nedomanský, Holík, ale tandem nevyšel. Ještě jsme sebrali Kanaďanům puk za slovo Nedomanského. Horešovský. Klapáč nestačil zpracovat. Montej.
Dinín je tam, Horešovský dobře tělem, Suchý. Horešovský sám vyjíždí k protiútoku, Hrbatý a brankář Broudrick. Po něm McKenzie, Dinín. Zrazili jsme Kanaďanům puk, Golonka, Horešovský, jenom do Montejce. Suchý, ale tam nikdo není zádu. Klapáč zachytil puk. Golonka měl příležitost. Kanadská branka je posunuta. Golonka jenom do O'Malleyho ještě má příležitost. No tak dej to někomu. Suchý, Ševčík, Suchý, Klapáč. Ve hře se stále pokračuje a nakonec Dinín. Pozor, teď pozor, aby jsme z protiútoku nedostali gol. Naštěstí Kanaďané jenom vyhodili, neměli už sil k útoku po té obrané akci. Glenny, Conlin, dobře Suchý vjel do jejich přihrávky. Kanaďané vystřelují za naší branku. Skončila 9. minuta, začíná 10. V poslední třetině Horešovský. Glenny. Tam už čeká Masopus, ale přímo Oušejovi. Tři Kanaďané jedou na naší branku offside, tak to ještě dobře dopadlo. 10. minuta poslední třetiny běží. Prohráváme s Kanadou 2-3, když jsme Kanaďany překvapili tím naším nástupem v poslední třetině a snížili Havlem a Nedomanským, ale potřebovalo by to ještě vydržet v tom tempu. Ještě vydržet v tom tempu. Šancí jsme měli teď poměrně dost. Oušej, Zurila, po něm Machač, Havel, Hejma, puk mu odskočil, Conlin už posílá směrem k naší brance. A ještě jednou. Jak snadno Kanaďané někdy proniknou do naší obrané třetiny. Conlin, dobře, Masopus, ještě tam zmatek trvá před naší brankou. Havel, Hejma, Havel, Broudrick, kotouč pod jeho tělem. To byla šance. 6 vteřin před zahoukáním sirény, která rozkůlí poslední třetinu. A potlesk patří rovnou měrou, jak Broudrickovi za jeho zákrok, tak i za tu naši akci. Jen častěji by to potřebovalo takovýmto způsobem trochu zvětřit kanadskou obranu. Bourbonne je tam. Shea a Hargreaves. A kdo bude v obraně? McKenzie a O'Malley. Ano. Shea a Hejma. Kanaďané vyhráli vazování. Hargreaves a už je tu siréna. A posledních 10 minut hry před námi. Posledných 10 minút nádeje na aspoň vyrovnanie jednogólového náskoku Kanady je pred nami. Začiatok tejto tretiny sa nám vydaril. V priebehu 2 minút sme gólmi Havla a Nedomanského už temer stratený zápas predsa len urobili ešte zápasom nádeje. A postarali sme sa pre grenobelských divákov i pre televíznych divákov v celej Európe a prostredníctvom ABC a CBC aj v Severnej Amerike o rovnakú drámu, akú videli popoludní v zápase sovietsky zväz Švédsko. Kanaďania znovu v našej tretine. Nedomanský tam bráni, ubránil, Jirka Holík vyváža puk, vystrelil a pekne vystrelil na Broudricka. Glenny a Jirka Holík, Hrbatý, vrátil McKenzie mu, Horešovský, McKenzie, Glenny, znovu McKenzie, Holík dostáva puk, Nedomanské ostrela, ktorú zrazil ešte Glenny a preto nemala dostatočnú prudkosť, Oušej, atakuje ho Suchý, Holík, Horešovský,
Nedomanský. Poušej odišiel na stredačku, prišiel Hak. To by mal dostať Hrbatý, dostal. Už je narazený zozadu obráncom Glenným na plexi mantinel a nedaleko našej striedačky sa hra znovu prerušila. Ševčík, Golonka a Klapáč, Machač s Masopustom, Buli v strednom pásme. Skutočne nemožno povedať, že by rozhodcovia Trumbull a Silan Korva boli zvlášť naklonení nášmu mužstvu. Ševčík. Prehliadli totiž v dnešnom zápase aspoň 4 alebo 5 jasných offsajdov pri kanadských útokoch. Broderick Johnson. Zostávame v tretine Kanaďanov za slovo Machača a teraz Golonku, ktorý bojuje s Johnstonom. Ševčík. Kadie. Conlin. Mott. Machač. A Hak. Klapáč. Napravo je Machač, dobre. Machač iba vyhadzuje do tretiny kanadského mužstva. Snažíme sa hrať čo najviac v útočnom pásme, čo je isté, že správne. Lenže nevždy sa tam dostaneme takýmto spôsobom. Havel, Hejma a Černý. Suchý s Horešovským do obrany. Začala sa 13. minúta poslednej tretiny. Prehrávame s Kanadou 2-3. Suchý. Černý. Vráti Suchému. Suchý, dobre. Hejmovi ten predlžuje Havlovi, ktorý má dobrú rýchlosť na pravom krídle, ale v strede nemal nejakého spoluhráča. Ešte Hejma dostane puk. Glenný ho pritlačil. Dinin mu zobral puk. Glenn sprška striel, ktorá lietala okolo kanadskej bránky, zostala v 13. minúte a 4. sekunde zatiaľ bez úžitku. Tak Kanaďanom bolo horúco, tak ako nám v tej druhej tretine v týchto fázach. Pôjde o to, či naši chlapci budú ešte vládať, zvýšiť tempo, vystupňovať snahu, vystupňovať bojovnosť, rýchlosť, častejšie strieľať a hádam by sa ešte mohlo podariť to, čo sme už po tej druhej tretine neverili. Machač. To nebola dobrá prihrávka medzi troch kanadských hráčov. Hrbatý, Masopust, Jiří Holík, Hrbatý. Už nikto z našich nevystrelí, pretože Hrbatým vystrelený puk zostal pod padajúcim obrancom McKenzie. Správa zo skupiny B, konečný výsledok zápasu Juhoslávia-Francúzsko 10-1. Hrbatý, Nedomanský, Jirka Holík, Machač a Masopust v našej obrane. Kanadský obranca McKenzie, ktorý zachytil Hrbatého strelu, odkorčuľoval k striedačke. Vymení ho pravdepodobne Conlin. Preto sa čaká s hadzovaním. Už je tam Conlin, O'Shea a Nedomanský. Machač. Kanadania sa dostávajú z tretiny. Nedomanský, Masopust. Holík. Dosť riskantne, ale vyšlo to. Nedomanský a Hrbatému. Hrbatý už je v plnej rýchlosti, už musíme počkať, pretože už by to bol offside. Masopust, Nedomanský, Masopust. Pozor, chlapci, pozor na to rozohrávanie. Kanadania čakajú na našu chybu. Hrbatý,
Holík, Machač. Kanadskí hokejisti vysúvajú obranu až na hranicu našej modrej čiary. Predsa len sme sa dostali do ich tretiny. Holík, Nedomanský, Suchý, Nedomanský, Oušej a Hargreaves vyhadzuje až do nášho obraného pásma. Kanaďania striedajú, prišiel Hak, odišiel Hargreaves, prišiel aj Mott a odišiel Oušej. A Oušej tak prudko zatvoril dvere na striedačke, že vyletelo plexisklo. No a zrejme sa bude chvíľočku musieť počkať, pretože to plexisklo ešte stále leží na ľade. Už tam pomaly korčuluje rozhodca Silankorva, už je tam aj Trumbull a Jackie McLeod uvádza všetko do patričného stavu. Tam to dobre vidíte, to vypadnuté plexisklo z mantinelu. Kanadská striedačka je teda deravá. No a v 14. minúte a 40. sekunde, teda 5 minút a 20 sekúnd pred koncom zápasu, sme svedkami tohoto malého zdržania, ktoré umožní jednému i druhému mužstvu oddýchnuť si z toho prudkého tempa, nabrať čerstvé sily do záveru, ktorý určite bude dramatický. S ručníkom okolo krku tam vidíte sedieť kanadského obrancu Barry McKenzieho, nazývaného spoluhráčmi The Bear, čo znamená v angličtine medveď. Je to skutočne veľmi robustný obranca, vysoký 185 kg, vážiaci 175 cm, vážiaci 92 kg. Obranca, ktorý je považovaný za najtvrdšieho amatérskeho beka Kanady. A toto Fran Hack, prezývaný zase Havran svojimi spoluhráčmi, má iba 22 rokov, obávaný strelec, dal už 4 góly na olympijských hrách v Grenobli s dvojkou na kanadskej striedačke Terry O'Malley a obaja brankári Dzurilla a Broderick sa prišli pozrieť, ako sa oprava dverí na mantinely darí. O tých mantineloch sa veľa povravelo medzi hokejistami, ktorí tu v Grenobli na turnaji hrajú. To viete, že sú z plexi, sú teda priehľadné a to robí dosť starosti väčšine hokejistov, pretože sa nedokážu v niektorých momentoch správne orientovať. Sú zvyknutí predsa len na inú výplň mantinelu, ktorý dáva lepšiu možnosť orientácie. Usporiadatelia sa snažili všetko zachrániť aspoň tým, že pozdĺž mantinelu upevnili tie úzke biele pásy, ktoré predsa len do určitej miery umožňujú lepšiu orientáciu. No a potom nespokojnosť je aj s hornou hranou mantinelov, ktorá je, ako sme už niekoľkoraz vravili, do tvaru T, čiže prečnieva za okraj mantinelu. No a pri prudkých nárazoch na mantinel spôsobili tieto hrany už niekoľko zranení. Dovolíš, Karolku, jednu maličkost jenom. Takovou zkušenost, kterou jsem tady udělal už s mnoha diváky, kteří jsou na hokej zvyklí. Pořadatelé udělali ty mantinely z plexiskla proto, aby byly průhledné, aby tedy divákům umožnili hru. Ovšem těm pravým hokejovým fandům, kteří na hokej pravidelně chodí, nějak podvědomně končí pohled na tom, na té horní hraně mantinelu a vůbec nevnímají už to, co se děje dole pod mantinelem. To je jen taková zajímavost, kterou jsem si tu ověřil s některými našimi turisty, kteří tu jsou jako fandové. Áno, nakoniec tí diváci ani cez ten mantinel príliš nevidia, pretože okolo mantinelu sedí toľko ľudí, stojí alebo sedí, že mantinely, hoci sú priehľadné, neposkytujú divákom priehľad až na ľad. Ray Cadier
Najlepší strelec Kanady na olympijských hrách v Innsbrucku v 64. roku. Nám dal tretí gól v 13. minúte druhej tretiny dnešného zápasu. Kanadskí hokejisti, ako dobre vidíte, ostreľujú svojho brankára Broderika, aby nevychladol. Takisto na druhej strane naši hokejisti Horešovský, Masopus strieľajú na Dzurillu, udržujú sa v tempe, jazdia pomaly v našej tretine. No a obe mužstva s napätím a iste aj vy doma čakáte na tých záverečných 5 minút a 20 sekúnd poslednej tretiny, ktorá sa nám práve zásluhou kanadského útočníka O'Shea tak nezvykle pretiahla. Už sme o tom vraveli, že hala je veľmi dobre, že hala má veľmi dobrú ventiláciu, že ventilátory okamžite odsávajú teplotu i dym. No ale v dnešnom popoludnejšom zápase, aj v tomto, ktorý práve sledujeme, predsa len tie ventilátory nestačia na množstvo cigaretového dymu. V hale totiž nie je zákaz fajčenia a celkom dobre z našich miest vidíme, ako pod strechou, tam, kde sú silné reflektory, ako sú úplne mračná cigaretového dymu. No, tak dvere na kanadskej stridačke v poriadku. Začína sa záver poslednej tretiny zápasu Kanada-Československo. Prehrávame 2-3 a vhadzovať sa bude opäť v našej tretine. Na ľade máme Havla, Hejmu a Černého v obrane Horešovského so Suchým. To bol kanadský obranca Conlin, ktorý sa snažil vyhodiť, ale nepodarilo sa mu to vyhodiť puk zo svojej tretiny. Naši Havel s Hejmom ho v nej udržia. Hejma a Hak. Horešovský. Havel. Prihral zle Suchému, ktorý opustil modrú čiaru a pozor na Haka, ktorý spoločne skadie. Vyráža ešte, že sa puk odrazil od korčule nášho obrancu Horešovského, pretože Kadie už bol pred Dzurillom úplne sám. 15. minúta, 22. sekunda, 2-3. Striedame. Hrbatý, Nedomanský a Holík. Machač s Masopustom v obrane. V strede útoku kanadského mužstva O'Shea. O'Malley. Masopust. Holík. Nedomanský. Už to Holíkovi nevyšlo. Masopust. Holík. Sám vniká do kanadskej tretiny. Kanaďania ho zastavujú. Máme však puk. Nedomanský. Kanaďania forčekujú v našom obrannom pásme. Celú svoju obranu vyťahujú do stredného pásma. Holík vystrelil iba na dobre postaveného Broderika, ktorého špecialistou sú alebo je dobré krytie streleckých uhlov. Všimnite si, že väčšinou chytá aspoň taký meter pred svojou bránkou, neustále zmenšuje strelecký uhol súperovým útočníkom. Zakázané uvoľňovanie Kanady, 16. minúta, 14. sekunda, poslednej tretiny, prehrávame 2-3. Výprava našich turistov skanduje vyrovnať, vyrovnať. Suchý
Ešte Černý prenechal Horešovskému, ktorý sa poprvý raz hádam v dnešnom zápase odhodlal k tomu, aby vystrelil, a jeho strelu Kanadania zrazili za svoju bránu. Kanadania striedajú. Prišiel Dinin, prišiel Monteit, prišiel McKenzie a Conlin, je tam aj McMillan. A teraz pozor na kanadský protiútok. Monteit. Hej! No! Zurilla bol pripravený, tak nám ešte nádej zostáva. Havel. Suchý. Vniká sám do kanadskej tretiny. Havel! Vystrel, vystrelil, ale do McMillana. Zase Havel, Suchý. Faul na Suchého, to bol jasný faul. To bolo podrazenie i hákovanie súčasne. Rozhodcovia ponechávajú hru. A ešte raz ju vrátia do kanadskej obrannej tretiny, pretože Kanaďania sa uvoľňovali zakázanie. 17. minúta a 11. sekunda poslednej tretiny. Československo-Kanada v Grenobli 2-3. My máme na ľade Hrbatého, Nedomanského, Holíka, Machača a Masopusta. S deviatkou Kanaďan Hak. Boli sme prehrali, O'Malley, Mott, Hrbatý dobre. Pridržal Mota pri Mantinelli a znovu Bully. Tak ešte raz Nedomanský a Hak so štvorkou McKenzie. Nedomanský tento raz vyhral Bully pre Holíka, ale ten nestačil ani vystreliť, ani prihrať. Hak naopak vyváža puk. Johnston. A tento raz zase Johnston doviezol puk do našej tretiny, aby ho tam zašliapol. Tak do tretice Hak a Nedomanský. 17. minúta, 32. sekunda čistej hry. S dvojkou náš obranca Masopust. So štvorkou Machač. Hrbatý, iba k Motovi, Masopust, Johnston, Machač, aspoň že telom nedovolil Hakovi dostať sa k puku, o to isté sa pokúša Hrbatý, darí sa nám to, Nedomanský, začali sa posledné dve minúty zápasu, Havel, Kanaďania vyhadzujú, ale puk zrejme neprejde červenú čiaru a tak Masopust spoločne za Blo musia hrať a Havel si temer dal vlastný gól. Havel. A prihraj Holíkovi. Tam nemáme nikoho, tam sú zase iba Kanaďania, ktorí vyhadzujú do nášho obraného pásma. Zurila správne necháva, pretože sa do kanadskej obranej tretiny dostaneme. 1,5 minúty chýba presne do konca zápasu. No a je možné, že naši tréneri Pitner a Kostka sa odhodlajú k výmene a k odvolaniu brankára, k nasadeniu 6. hráča do hry. Zatiaľ Bully v kanadskom obrannom pásme, Hargreaves, Conlin, Bourbonné iba vystrelil puk do našej obranej tretiny, tam je O'Shea a bude ho pravdepodobne zašlapovať. Pokúša sa o to takisto Hargreaves a Conlin a darí sa im to.
minuta a 6 sekund do konce zápasu. Na kanadské střídačce jste určitě zazreli Pátera Bauera. Zvazuje se v naší třetině. Přichází Nedomanský, odchází Hejma. Je tam Ševčík, je tam Havel. Tak Havel, Nedomanský, Ševčík, Suchý a Horešovský. Horešovský. Ještě raz Horešovský, daj to Suchému. Suchý iba vystreluje na kanadský mantinel, tam je McKenzie pri puku. Hargreaves. To je Bourbonné. A O'Shea dobíhá tento vystrelený puk. Posledních 40 sekund, už len 35. Suchý. Zase len vystrelený puk, za ktorým Suchý sám vyráža a dostáva sa k nemu. Už to nepôjde. Ešte 20 sekúnd. Rovných 20 sekúnd. Chýba do konca zápasu. Zurila už opustil našu bránku. Je na striedačke, vhadzuje sa v tretine Kanady. My máme na ľade Suchého, Horešovského, Havla, Holíka, Nedomanského a Ševčíka. Áno, presne 20 sekúnd. Suchého strela, Holík. Broderick stačil ešte spoločne s Hakom a Hak ešte raz sa hodil do Holíkovej strely. Ešte 7 sekúnd, Holík tam bojuje s Hakom. Zašliapnutý puk, 2 sekundy, 1 sekunda pred koncom zápasu. No ale to už je naozaj veľmi málo. To by sa muselo podariť. Nemožné, to by sa musel podariť zázrak, to by sa muselo podariť niektorému z našich priamo z buly vystreliť na Broderika, no a vystreliť úspešne. 2-3. Pokúsi sa o to Nedomanský. Jedna sekunda. Koľko tých sekúnd sme premárnili? A teraz je už neskoro. Škoda. Končí sa zápas Československo-Kanada. Viacej síl aspoň na to vyrovnanie už nám nezostávalo. A tak im prichodí už len športovo zablahoželať Kanaďanom k ich víťazstvu. My máme teda na svojom konte prvú prehru. Všetko to hrá do karát reprezentantom Sovietskeho zväzu, ktorí zostávajú stále bez straty bodu s 10 bodmi na čele. My sme s 8 bodmi stále ešte druhý, pretože máme lepší gólový rozdiel ako Kanada, ktorá sa dostáva na tretie miesto. Švédi